Letos proběhl třetí ročník lovu na konopišském panství. Tyto lovy jsou umístěny tady na krásném barokním statku v Benicích. Máme tady krásné prostory na botu na večerní slavnost. Začíná se mší svatohubertskou, kde je vlastně potom troubená mše. To znamená, že v letošním roce jsme tam měli naprosto úžasné hudebníky, kteří to tam doprovázeli. Probíhá v kostele Chvojen. Je to tam úžasný právě tím, že vlastně jsme tam darovali takovou ikonu svatého Bavona, která tam byla vysvěcená, vlastně v kostele visí a v rámci tam toho všeho tam se dělá právě ta svatohubertská mše. Ústění toho sokolského patrona svatého Bavona. To krásné stvoření, které má křídla, které je tím vznešeným nástrojem vaší činnosti, jako vlastní. Po mši se vlastně rozdělíme na skupiny lovců. Máme skupiny dvě letos, to znamená byla skupina jestřábů a byla skupina sokolů. Jestřábí loví přímo na Konopišském parku. No a sokolí skupina, tak ta se vlastně pohybuje právě v okolí Chvojna, kdy vlastně se loví podél Božantnice.
celý den je potom ukončen na tom krásném statku v Benicích, kde celý ten prostor je vlastně takové souznění historie, tradice a i toho tradičního ukončení, toho vánočního ukončení, protože potom tady je vlastně příchodová večeře, včetně rozdávání dárků. Jako letos to bylo výjimečné ještě tím, že naši trubači nám tady uspořádali koncert a byli opravdu vynikající, to znamená, že jsme se to tady užili i po té kulturní stránce. To zakončení bylo opravdu tradiční, hezké a vánoční.